Jakub Štěpánek, který tady jako zkouška pro celý tým, bude to zkouška nejenom hokejových dovedností, ale taky trochu zkouška, řekněme, sebeovládání. Dokázali jsme to první utkání dovést do vítězného konce. Velký pozor a rozhodně mu nedovolí. Jakýkoliv zápas rozkaní, tak vždycky je to víc vypětější než jakýkoliv jiný zápasy, takže já si myslím, že se všichni máme na co těšit. Asi to bude trošku zase vyhecovaný, jak to vždycky zůstává. Takhle vypadá sestava českého týmu, jak už jsme avizovali. Který byl za hranicí, tak se jim taky tohle utkání odsečí. Na červenka se tak stává první v utkání obrovský. Na druhé straně nastavte obrán.